Zdravotnická záchranná služba je v mysli veřejnosti nejen záchrannou službou, ale i symbol bezpečnosti a pomoci v nejtěžších chvílích. Ve chvílích, kdy každá sekunda rozhoduje o životě a smrti, se na zdravotnickou záchrannou službu obracíme s důvěrou a nadějí. Výjezdová základna v Jemnici je v provozu od 1. července roku 2010. Celkem je tu 11 zaměstnanců, konkrétně řidičů a záchranářů. Žádný lékař na výjezdové základně v Jemnici neslouží. V případě, že je lékař potřeba, tak se dovolá lékařská výjezdová skupina například z Moravských Budějovic, z Třebíče, nebo může dolétnout vrtulník letecké záchranné služby z Jihlavy. Sanitky se sytě modrými majáky a pronikavými sirénami, které se řítí městem, jsou nejviditelnějším znakem rozsáhlého a dobře promazaného stroje zdravotnické záchranné služby. Rychlý dojezd je klíčový pro úspěšné řešení mnoha urgentních zdravotních stavů. Celkově asi 70% všech výjezdů záchranné služby kraje Vysočina tvoří pacienti se somatickými obtížemi, což je třeba dušnost, horečka, kolaps, vysoký krevní tlak a tak podobně. A v závěsu jsou pak třeba úrazy, dopravní nehody. Pokud se podíváme na celkové číslo zdravotnické záchranné služby kraje Vysočina, tak to se pohybuje kolem 48 až 50 tisíc výjezdů ročně. A pokud se bavíme o výjezdové základně v Jemnici, tak tady se roční počet výjezdů pohybuje okolo 950. Tím, že výjezdová základna v Jemnici je vlastně na okraji kraje Vysočina a sousedíme jak s Jihočeským, tak i s Jihomoravským krajem, tak přibližně asi 8-9% všech výjezdů tady na výjezdové základně v Jemnici je právě do sousedních krajů. Zdravotnická záchranná služba není jen o poskytování urgentní péče na místě u nehod nebo u domova pacienta, ale je to komplexní systém, který začíná okamžitým přijetím tísňového hovoru a končí předáním pacienta do péče specializovaného lékařského týmu v nemocnici.